122.13. Jsem to jako vždycky Rex 122.13. A tentokrát u hry The Sun. V začátku mám tady pistol SR1M. Dáme si to, k tomu jsou tyto náboje. Ammo 9x21 mm. Potom tady nějaký párky, nebo co to je. Potom nějakou plechovku. Potom tady pití. Potom tady anitiradio ation set, nebo jak se to říká, energy drink, bandáž, lékárnička, prášky a tady prášky další. Takže přebijem si zbraň a půjdeme tady přežívat. To video zase jako vždycky bude 15-minutový. Nebojte, v této fázi nejsou žádný monstra a tak proti mně, takže je to dobrý zatím. Potom tady takhle jsou takovýhle lékárničky a v nich je tady třeba pytlík z krví a tady nějaký náplasti nebo co to je. Takže se vám to snad bude líbit a neslyšet to líbit. Jo. Tady si hraje ten nahoře, nějaký člověk. Jsou tu tady nějaký prášky. Potom tady ty prášky. Potom tady nějaká masa, nebo co to je. Potom tady je nějaký ten nůž. Takže si ho vezmeme. A je týpek Alex Gray, u kterého si můžete nakoupit věci. Tak kliknete tam trading a tady má nějaké věci. Můžete si je koupit. Já si zkusím koupit. Já jsem si je koupil. A potom bych si asi koupil tyto všechny náboje. Potom tyto dvě lékárničky. A to by stačilo. Potom tady musíte klikat, než on se s ním vykecáte a potom se tady jdeme do další. A tady máme AK-47 a ammo 7,62 x 39 mm. Náboj bereme všechny. Teď to rádio můžete. Tady je pořád jenom jedna. To tady je něco napsaného, september, to tam. A tady máme tu plechovku, vodu, tady ten antiradiační a vedle toho chlápka je vždycky flaška. Snad jsem to nic nechal, snad ne. A tady máme náboje do toho AKčka a potom tyto náboje. Ammo 5,56 x 45 mm. Bereme všechny. Jo, a do těch terčů, co tady vidíte, do nich můžete střílet.
Můžete tady rozsvicovat světlo a potom tady se dá dalekohled a můžete se kdekoliv dívat. A někdy taky budu dělat, abyste viděli třeba nějaké ty věci a tak. Můžete tady i běžet, ale to se vám ubírá to modrý, to je nahoře nebo stamina. A tady to zatím střihnu, protože ještě si budu muset něco udělat, takže krátký střih. Takže jsem tu zase zpět po krátkém střihu a jdeme teď do tohoto místa. Tady byla truhlička. A v ní jsou tyto náboje, ty už jsme viděli, bereme všechny. A tyto taky, AKčka. Všechny beru. Tady je bandáž a to nějaká lékárnička, nebo to je military kit a bandáž. Kdo by nevěděl, co to je bandáž, no tak jsou to obovazy. No tady trošku mě to nakazilo tamto, tak já tu truhlu nechám, nevím co tam je, ale no, tady by měla být další. Tady je nějaká mastička, ointment nějaký, tady to už jste viděli, to už jste taky viděli. Už jste taky viděli. Teď vlezeme do samotného baráku. Tady je další šlápek. Další lutování. Tady jsou náboje do AKčka. Když je vytřel jsem moment. Petro Simple. A ten tady prodává zbraně. A nemáme peníze. Tak co bych prodal? Tu matičku bych prodal asi. Ještě na to nemáme penízky. Takže jsem tu zase zpět po krátkém střihu. Zjistil jsem, že ta zbraň to si radši najdu, protože je dost drahá. Promiňte, jestli jste něco slyšeli, jo? Snad ne, protože jinak nevím, jestli toto video vyjde. Maximálně vyjde, možná, že jo, možná, že ne. Jsou ty nějaké náboje, špekáčky, všechno, tady je skřínka. Tady ty nic. Tady ty je tady gasolin. A tady je antiradiační set.
Když jste taky viděli, takže. A teď jdu sem, tady máte kompas. A já to na chvilku střihnu. Tak pokračuju zase zpátky sem a tady gas mask filtr. A omlouvám se za tolik střihů. Jo, že takhle bude. Potřebujeme si napít. To ekvipnem. Teď se napijem. Tak a teď jdeme zase do dalšího baráku a tak. Snad mě slyšíte, doufám, že jo. A teď jdu do tohoto baráku, kde je workbench a tady tento pán, který tady taky něco prodává. Léky, tak a je doktorská brašna nějaká. Zkusím se koupit nějaký lékárničky. Co by to? Aha, tak polovičku. Ne. Ne. Tak to zkusím koupit. Ne, tak alespoň jednu koupím. Já alespoň se pokusím. Teď to zkusím. Tady nějaká medicín to. Jo, dobrý, to šlo. Tady zatím chvilku zase budu povídat, než on mi dovolí vody. To je workbench a tady jsou nějaký recepty. Tady druhý nějaký recept a potom tady zase další recept. Jsme skoro na konci, tamhle je cedule, kde se dostaneme do další části. Já trošku poběžím, vím, že je tady truhla někde. Tady je. Já to se budu hodit. Se nasadím na sebe a to přelbit taky. Tak a tamhle za kamenem by měla být pistol. A tady půjdeme do další části. Jakmile tam odejdem, no tak tam ukončím tuto část hry. Jo, takže já to na chvilku střihnu, snad vám to vadit nebude, takže to hned bude. Takže promiňte za krátký střih, snad vám to nevadí. Tady je nová zbraň, půjdeme do nové části, kde už tentokrát budou kulomety a tak. A tady je ta cedule. Tamhle. To Westerland. A teď tam do nové části. Teď to chvilku bude načítat. A potom bych tam v tom Westerlandu ukončil video. A nebo bych ho ukončil. Tady to ukončím a uvidíme se u dalšího dílu.